Čau lidi, já jsem Hanzi a dneska vás, doufám, že tam mě slyšíte, a dneska vás vítám z gameplay na Killzone. Takže prostě dneska si zahrám Killzone. Tak to, mám tady sebou hosta. Dominik.cz Dominika.cz a dneska si zahrám Killzone, sorry, že už to říkám po třetí, já nevím, jestli mě slyšíte. Po druhý. Na jedno, tak jo, takže jdeme hrát a to je... Máme originální stativ, budu za 2000, myslím, ne? Jo, originální stativ, pak vám ho vyfotím a dám na YouTube, ukážu vám, jak vypadá můj stativ, jo, protože je fakt pěkný. Já se podívám, jestli to natáčí, sorry. Jo, dobrý, sorry, fakt lidi, tohle je, jako ne moje první video na YouTube, ale... Prostě, víte co, asi už rok jsem nenatáčela, tak jdem na to prostě, nebudem zdržovat. On to už má tady rozehraný, už ví jak co. Jo, no, ví jak co, já jsem před chvilkou to hrál. Ale neřekneš tu náhodu, že ne? Co? No, no. Když tak neřešte. Bum, bum. Už můžu tady projít? A jo. Ok. Tak jdem na. Jo, ono se něco stalo. Hanzi.cz. Říkaj mi prostě Hanzi. No prostě Hanzi. Měl úplně tmavou obrazovku. A my jsme na to přišli, jak to trochu zesvětlit. Ne, prostě jsem dal větší jas na televizi. Ale ho nevěděl, jak no, projít. Ale teď je to takový víc to, proč víc šedivý, takže se omlouvám. Když tak to není profesionální gameplay, jo? No právě. A jo, to jsou vlastně naši, minule jsem po nich střílel. Oni jsem běžel, já myslím, že jsou to protivníci, ne? A... A to by mě zajímalo, kolik budu mít kilo za tenhle level. Au. A když tak se omlouvám za to, že... slyšíte ten ovladač? Slyšíte? Je to? Jo, za to se omlouvám. Budu muset mluvit víc na to, co dělá. On teď trsá, tyjo. Snad to půjde slyšet, takže budu víc se snažit mluvit na hlas. Nebudu šeptat radši. Co ty děláš? Lidi, buďte rádi, že neumím dělat webky, jo? Nebo ne, že bych to neuměl, ale nevím, jak to udělat, protože... ano, natáčím to přes mobil. Už jdem, no. Už je celý. Aha. Takže. Čau, lidi! Jo, počkej. Momentík, já něco jen vyřeším, jo, lidi? Takže... malý moment. Tak jsme zpátky, jsme tady měli problémy s tím, že Domča musí domů. Ale říkal jsem, že půjdu v půl osmí, takže pohoda. Jo. Tak 20 minut. Jo, ok, tak... Teď už vykoukne. Ať vykoukne, aha. Bum. Dobrý, teď musím tudy, takhle. Utíkejme, co to je? Já tady trojku nemám, ale to je jedno. To je jedno. Ne, já jsem si vyplatil. To si ty vyplácal granát. Nebo ne granát, jako prostě takovou tu... Blokádu. No, pod taky. Ne, broky. No prostě takový ten mini granát, myslím, že ho tady vidíte. Vidíte to? Jo, vidíte. Jsem strašně profesor. No teď už vím kudy, protože předtím jsem vůbec nevěděl. No teď už nevím kudy teď. Neví? Ne, to bude zase na dlouho. Jak jsem se odsud dostal? Nevíš. Víš lidi, víte co, já vám to teď střihnu, nebo stopnu, to je jedno. A taky se ozvu, až prostě to vyřešíme. Tak jo, jsme zpátky, došlo mi, že musím jít na druhou stranu. Pokud mě pustí, tak. Aha, mám to ještě... Tak tady, jo vlastně já tady ještě musím je postřílet, já jsem zapomněl. Hej, musím jsem suverénně přišel. Vezmu. Jo, vezmu. A. Jo, tady to. Jo, a Hanzi.
Tuhle hru dostal právě předevčírem, ne? Ne, v pátek. Jo, v pátek. Dneska a zrovna poprvé ji teď hraje. Jo. Ne, předtím jsem ji vlastně zkoušel. No, ale. Logicky. V tenhle den ji poprvé hraješ. Jo, jo, no jo, to je ono. Co budem vyjádřovat, co? No strašně, já taky. Já můžu mlátit, au. Ne, já umřu, prosím, ne, fakt to nechci. Já jsem strašně na tohle. Ne! On sem bleze. Bum, bum, bum. Pojďte, že budeme dělat takový divný věci, protože občas... My jsme spolu prostě strašný... Strašně hyperaktivní. Jo. Tutoriál potřebuju. Ty, fuj, já jsem se ho lekl, když jsem ho to čekal. Ty. Jako? Tohle kum... Teď to bude trošku... Chcete vidět tu krabici od téhle ty hry? Tak jo, ukážem jim to. Takhle krásná obálka, krásná obal, cože? Prostě, jinak to. Tak jo, sorry. A jdem dál. Já jsem se lektil. Si to přiblížíme. Promiňte, ale ty. Hanzi má starou televizi, fakt jako... Jo, ani nevím, jak je stará, bu. No, jak, radši to nebudu říkat. Ty to víš? No co? Jak je stará? Ne, já vím, že se ženou jako... Jo. Já doď. Mám to říct? No. Víš, tak to řeknu já. Někdy. To je jedno. No víš co, řeknu to takhle. Prostě nejsme na tom s penězmi... Prostě s cashem moc jako dobře, prostě. S penězmi prostě nejsou moc dobře. No, chápete. No, tak jsem rád, že můžu... Že jsem si koupil hru za 200, takže... Dneska jsem dostal 200 další, mám svátek. Takže, gratulation. Congratulation. Kam já se teď bojím, ale že to tam nepůjde slyšet, co říkáme. Doufám, kamo. Snad to tam bude slyšet lidi. Já ano. Nechce se mi to natáčet znovu. Tak jo. Jo, to je všechno. A nebo jsem se koukl a tam nic nejde slyšet. Já, pro jistotu to ještě jedno zkontroluji, jestli to natáčí. Jo, dobrý. Tak. Pak sorry lidi, ale já jsem hodně dlouho nenatáčela. Jsem... Chcete vidět nejhezčí PlayStation? 4. Ukážem to. Co to je? Jau? Au. Nebo ne, radši. Umři, já nemám náboje, prosím, ne. A to z jak se sejvnu? Tyjo, lidi fakt, teď jsem byl jako úplně na nervy z toho, protože já nemám rád, když umřu. No to máš právě. Dobrý, ne, díky. Jo, ty musím, tak. Víš, já jsem si chtěl vyprankovat ten týpek, co byl před tebou, že je protivník. Dítě, to byl protivník. Fakt. Ale ne, jako před tebou předtím. Jako když jsi byl tam nahoře. No to je jedno. Ne, já jsem zase hodil ten granát za sebe. Kam to se povede mě tohle? Jo. No prosím. Dobrý. Kam lidi, to jsem myslel po druhý. Fakt já jsem to hrál až do takového městečka. A to je kousíček, tam za chvilku budem. Jo, je mrtvej dobrý. Z něj vezmu ty věci. Jenom tohle. No řekni to. A co? No to jak jsi hodil ten granát. Jo, se mi stalo prostě, že se to zaseklo o rám dveří a hodil jsem si to sám na sebe. A to se možná říct. Co se s tím jako sakra stalo? Kam jde? Koukej na to nohu. Takový hyperaktivní, ne? Jo, no. A když tak, kdyby se to já nevím kolik mám místa v tom. No takže, kdyby se to náhodou vypnulo, tak se omlouvám, tak prostě se nebudu jako rozlučovat, jo, tak se fakt omlouvám. Já nevím, kolik tam mám místa a kdyby náhodou se to jako vyplo, tak se omlouvám, že se nebudu rozlučovat. Ano, by se to vyplo, ne? Nechtěl bych, no. Takže čekejte, že pravděpodobně... Ne, to nebude moc dlouhý. No. Congratulate to. Já nevím asi, co jsem tam hodil, ale radši. Ne,
Ne, on, když si hodil ten granát, prostě zastřelil. Jo, dobře. Aha. Já myslím, že to je obří díra, ale to nic. Tak jo. Ty jsi řekl... Nech, jak ty jsi uchytil. Tak já si srandu. Já jsem taky strašně uchytil. Radši nic, jo. Radši... Já se tady strapním na celém československý... Ty takový... Kam, já jsem to hodil. Ty takový se zadrháš, jo, takový... Jo, no, sorry. Já se moc neumím dobře vyjadřovat. To mi došlo, že tady prozrazuju celý svůj život. Oh no. Wow. Ok. Jsou mrtví? Jo. Wow. Jo, a tady je vlastně konec, tady to vypadalo jako to. Takže kol... Victory! Yes, mám o tři kily větší... Kily? Prostě o tři kily víc než předtím. Hačil tu šest. Ok, tak jo, jdeme dál. Ne. Jo, dobrý. Tak. Congratulations. Ok. Tak vidíte, Hanze je hodně profesionální hráč v tom. No, že jo. Já si taky říkám to, jo. Jestli chcete vědět víc o jeho životě, tak... Hoďte... Like na tohle video a odběr. A na Instagramu, jestli ty máš vůbec Instagram. Ne, jako takhle, mám tam starý účet Popo TV. Jo, tak... Takhle, ještě tam, ještě mám starý kanál, který možná... Možná je někdo z vás, můj odběratel starý. Takže tě zdravím. A... Jo. Ok, tady si to pamatuju, tady musím nahoru. Ty jsi řekl tady? Nevím. To je jedno. A víte, že Hanzi skáče parkour, to asi vidíte, že jo? Ne. Jo, tak on skáče parkour. Jo, skáču, možná nějaký videa budou venku z parkouru, ale nevím, jako, jsou celkem vedra. No jo. Ale jako, jestli chcete, tak to napište do komentářů. Když tam budou tak tři komentáře, chci parkour. Chci parkour. No prostě chci parkour, tak... Chci, a... aby si skákal parkour, abys nám to ukázal. No, jako takhle nejsem úplně profík, jako to ne, ale... No dá se, podle jako... mě se to dá říct docela. No. Tak ne. Úlid. Jak tam spadnou prostě. Tak jo? Jo. A ty se vynoří tady, mám pocit. Ty tam začneš. Taková mexická vlna, ne? Jo, to říkám. Ty jsi říkal... Já jsem dal double kill! Je to one shot double kill. Poprvé! Go! Mezi koule. Yes! Já se starám o to, ne, abych ho trpil do koulí. Já se snažím nebýt vůbec vulgární, doufám, že snej... dobrý. Takže to bylo celkem lehký, minule jsem to dělal třeba 5 minut, tady ten jeden. No, jestli chcete vidět, jestli jsme vulgární, tak zkuste hádat radši. No, takhle mimo videa. Ne, že bych se chtěl všemu přiznat, jo, jako mimo kameru, jako jsem...